Francouzi, Němci, Turci, tohle všechno jsme tak Poláci. Mámo, koukni, jak jsme šikli. Už jsme, no. Tak pojď. Tam ne, na schody nepůjdem, táta si stoupne jinam. Když schodu ne, tak půjdem tam. Ale ještě jsme pořád stoupit, no, tam nepůjdem, tak tam. Tady bude krásně ještě jedna. My jsme šíko. Ten teďka si stoupnou špatně z těch schodů, měl si stoupnout tamhle. Tam to zvímám. na fotbal. Já jo, tak ale v Anglii jsem měl Africký republiky.